Dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat u nového pořadu na kanále DGR Studio, u pořadu Cubes, pořadu o kostkách. A jak lépe začít nový pořad, než pořádným unboxingem. Mám tady celkem 3 balíčky, jeden, druhý, třetí, a v nichž by mělo být dohromady 11 kostek. Tak jdem otevřít. Nůž. Ty si taky dokážu chvilku vyhrát, ale později. Jedna rada, neházejte věci na lampy, které vám svítí na věci. Jo. Máme tady 11 kostek, všechny jsou značky Z-Cube a mají takovýhle karbonový nálepky. A teď se všechny rozbalíme. Tak a máme tady všech 11 kostek. Máme tady Megaminx 2x2, Megaminx klasický. Tady jsem se zarazil, tady netuším. Vím, ale nemůžu si za boha vzpomenout název tady toho hlavolemu. Tady máme Pyraminx. Koukám, tady je lehce samolepka ohnutá, ale tak to je dopravou. Pak je tady Skev, nevím, jak se to vyslovuje, ale je to Skev. A jedna 2x2 kostka. Druhá 3x3. Druhá 3x3. Čtyřikrát 4. A 5x5. Samozřejmě všechny kostky neukážu v tomhle unboxingu, to by bylo zdlouhavé a nudné video, ale postupně v několika videích ukážu, předvedu, potom v nějakých videích zamíchám a pokusím se složit. Třeba tenhle Skev, nevím, jak se to dostane, Skev, nějak tak se to píše. Vůbec nemám páru, jak se skládá, ale otáčí se velice zajímavě. Dále se taky těším na Pyraminx, tenhle hlavolám jsem moc chtěl a konečně jsem si ho pořídil. Tak. Já doufám, že se vám první video z nového pořadu Cubes líbilo. Pokud chcete vidět další videa, nezapomeňte toto video ohodnotit lajkem, dále můžete dát odběr, popřípadě sdílet video. To bude ode mě pro dnešek vše a u dalšího videa ahoj.